Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďme se dneska společně podívat na tady ten akurázový utahovák z řady Parkside Performance s brushless motorem s označením PPDSSA12A1 pro akumulátory z řady X12 V-Team. Doporučím vám sledovat tohle video až do konce, protože s Lidlem jsme si pro vás připravili soutěž o jeden tady ten rázový utahovák. Jak jsem říkal, jedná se teda o řadu Parkside Performance s brushless motorem, bezkartáčovým motorem, který je samozřejmě ty výhody už všichni znáte. Co se týče parametrů toho rázového utahováku, tak nejdůležitější je to, že je na akumulátory z řady X12 V-Team. Jsou to tady tyhle ty akumulátory, toto je konkrétně 5 Ah, nebo tady tenhle ten 2 Ah, v podobném balení naleznete už dneska i 4 Ah akumulátory. Samozřejmě u tady těchto z těch zařízení doporučím spíš ty akumulátory s větší kapacitou a s větším dodávaným proudem. Co se týče parametrů toho samotného rázového utahováku, takže maximální povolovací kroutící moment je 350 Nm, tady velikost toho nástavce je půl palce, lze přepínat ty kroutící momenty ve 4 krocích 85, 125, 200 a 300 Nm. Co se týče těch samotných rázů, tak vlastně při tom přepnutí jsou 11, 2100, 2600 a 3200 rázů za minutu a otáčky bez zátěže jsou 12, 17, 2100 a 2700 otáček za minutu. V balení jsou ještě vlastně 4 ořechy, v tomhle tom balení není akumulátor ani nabíječka. Tady máte samozřejmě ty informace o tom, co dokáže ten brushless motor, je tam delší výdrž, větší výkon a tak dále. A samozřejmě, protože to je Parkside Performance, tak je na to 5letá záruka. Tento kus je dodáván bez akumulátoru, jak jsem říkal, a bez nabíječky. V boxu je to už takový ten pevný Parkside Performance box, což je super. Tak je tady návod, jsou tady 4 ořechy. 17, 19, 21 a 23 mm jsou popsané, ale jsou asi chromvanadiová ocel je to. Tak co se týče toho akurázového utahováku, tak se nám sem takhle vleze a sem si samozřejmě můžeme dát další příslušenství. Tady samozřejmě může být ta nabíječka, vidíme, že když vezmu ten akumulátor, tak se mě tam vleze i s akumulátorem a tady přímo je naznačený, co se sem vleze. Takže sem se vleze ten 2 Ah akumulátor a sem se vleze ta nabíječka pro ty akumulátory z řady X12 V-Team. Což si myslím, že je fajn teoreticky, pokud nebudete s sebou tahat nabíječku, takže jeden akumulátor můžete mít tady a minimálně jeden můžete mít ještě tady navíc. Když se podíváme na tu velikost, tak třeba v porovnání tady s tímhle s tím akurázovým utahovákem ze zelené řady s označením PASSK20LIB2, tak vidíte, že ten rozměr je opravdu miniaturní. Co se týče toho samotného těla, tak se mně zdá výborně pogumovaná je to madlo, ta ručka. Tady je samozřejmě zase přepínač pro levý a pravý chod s mezistupněm, kdy je spoušť zablokovaná. Co se týče ovládání, tak je tady na horní straně. Jsou tady 4 kroky, 1, 2, 3 a 4. Má to přisvětlovací LED diodu, která má zpoždění, takže když zapnu, tak je tam nějaký doběh. Na horní straně je ukazatel s přepínačem různých kroutících momentů 1, 2, 3, 4, které odpovídají těm kroutícím momentům, které jsem před chvíličkou zmiňoval. Když si tam dáme jedničku, dvojku, trojku a 4. A samozřejmě důležitý údaj je váha, takže váha samotného rázového utahováku je 915 gramů bez akumulátoru. Pokud použiju tenhle ten 5 Ah akumulátor, tak ta váha nám stoupne na 1,3 kg. S tím 2 Ah akumulátorem je ta celková váha nějakých 1,1 kg, což si myslím, že je o hodně příjemnější na práci, než tady ten rázový utahovák PASSK20LIB2, který sám o sobě má o 1 kilo více.
když tenhle ten rázový utahovák je vlastně primárně pro povolování a utahování kol na autě, přímo tak to vlastně Parkside prezentuje, tak jsem si říkal, že vyzkouším, tady mám ten svůj testovací trám a vyzkouším zašroubovat nějaké vruty. Co tady mám první, co tady mám vrut, je teda dlouhý, já ho budu vrtat jak kolmo, tak i podélně a jedná se teda o vrut 8x240 mm. Použiju záměrně chromanadiové ořechy, dám si tam ten nejvyšší kroutící moment a zkusíme to zašroubovat. Tak, dál už to nemá smysl, protože už mě prošel samozřejmě skrz ten trám. Ještě tady mám na zkoušku 12 mm krát 200 vrut. Ořech, tam je 19, nepředvrtaný otvor a uvidíme. Tady se mi to rozštíplo, takže já si myslím, že to nemá smysl, protože do nepředvrtaného otvoru je to hloupost tady tohle to zašroubovávat, ale vidíte, že to zvládne. Tak, můžu zkusit ještě tady podélně. Samozřejmě to taky rozštípne, ale jenom abyste to viděli. Tak to jsem nečekal, že to půjde až tak hluboko. Zkusím ještě tady tenhle ten uší. Myslel jsem si, že to rozštípne. Neroštíplo. Výhoda těch rázových utahováků je ta, že vůbec nemusíte tlačit. Je s tím ta práce opravdu příjemná, akorát zvládáte ty rázy. Jsem si to trošičku stížil. Tak, a jsme na konci. Což si myslím, že je super. Pálí. Tak, samozřejmě to byla ta osmička. Já si osobně myslím, že ta dvanáctka byl jako opravdu extrém, ale vidíte, co to zašroubuje. Myslím si, že kdybych to nechal déle, tak se dostanu i dovnitř. Čekal jsem, že se to rozštípne, neroštíplo. A vlastně došlo jenom tady kolmo do toho trámu, tam se to štíplo. Co se týče tohohle, z toho si myslím, že je vidět ten výkon a my si to budeme dál vyzkoušet už ven.
Jdu teďka otestovat, co zvládne ten rázový utahovák. Jsem tady u elektrocentrály RS15KVA, je to stará armádní elektrocentrála a jdu zkusit povolit tady tyhle šrouby nebo tyhle matice na těch kolech. Vypadá to, že ty nebyly hodně dlouho povolovaný, jsou ještě dokonce s nátěrem, takže uvidíme, jestli si ten rázák s tím poradí. Takže nastavím si čtyřku a jdeme na to. A vidíte, ten začátek mu to trošičku trvalo, ještě zkusíme jeden. Jdu si tam ty matice zpátky našroubovat, na ten třetí utahovací moment je tam 200 Nm, takže si to vyzkouším i momentovým klíčem dotáhnout, jestli opravdu tam ten moment odpovídá. Takže třetí stupeň. Je nutno podotknout, že ty ořechy jsou chromanadiové, takže tam jsou ztráty, tady už jsem si nastavil 200 Nm a zkusím to dotáhnout. Tak. Vidíte, že krapánek se to pohlo, ale úplně jenom trošičku. A tady úplně bez problému. Po tom dotažení to zase na ten třetí stupeň zkusím povolit. Takže tady v pohodě. A tady taky v pohodě. Takže to jsem překvapený, co to všecko zvládne. A vidíte, že to je na starých maticích, které tady jsou už řadu let a vlastně i co bylo vidět, tak jak to bylo naposledy natíráno, tak to bylo i přetřený, takže to bude desítky let ty šrouby na tom, teda ty matice. Tak. Super. To ještě vyzkouším, na kolik to bylo dotažený předtím. Nastavil jsem si tam zpátky těch 200 Nm. Kdo ví, jestli to bylo správně? Jo, tak tady 200 Nm je. Jo, vidíte? A zkusím to ještě jednou povolit. Mám tam furt ten samý akumulátor, 5 Ah, a povolíme to. Dám to na tu čtyřku. A povolilo. Bylo to trošičku zarezlý, ale zvládlo to. Samozřejmě povoluju to na ten čtvrtý stupeň. Tak. A jestliže tam bylo těch 200, tak tam dám tu trojku a dotáhnu. Mírný protočení té matice tam byla asi tady u té jedné, ale jinak si myslím, že to zvládlo úplně perfektně a viděli jste sami, že stav těch matic, že ty tam byly opravdu hodně dlouho. Ještě je dobrý říct, že ten ořech je 27 na ty matice. Tak já jsem teďka u svého auta, zkusím si povolit kola, mám tady ty chromolibdenové ořechy přímo na kola, dám si tam na povolení čtvrtý stupeň a můžeme zkusit. V pohodě, matice se povolila. To
Tak. Tady taky. No a pokud to budu dotahovat, tak na ten první stupeň, což je 85 Nm, a pak to dotáhnu momentovým klíčem. Momentový klíč si nastavím na těch 85 Nm, tak. No, takže 85 a zkusím dotáhnout. Jo, tady to trošičku se posunulo, ale to je v pohodě. Tentokrát podle vašich rad už nebudu to přetahovat. Tady to má být dotaženo na 110 Nm. Naposledy mi to tam vlastně dotahovali v servise, takže já si tam dám těch 110 a zkusím to potom tak 110 Nm. A dotáhnu to. Tak. Takže to bychom měli. A jenom pro zkoušku zkusím to přepnout na ten druhý stupeň. Takže dvojka, což je 125 Nm. A zkusím to povolit. A vidíte, že bez problému to povolí i na ten druhý stupeň. Takže to je super. Na to dotažení to přepnu zpátky na tu jedničku. Tak. A zpátky to dotáhnu na těch 110 Nm. Tak. A mám to správně. Tak, viděli jste nějakou první ukázku, nějaké testy toho rázového utahováku. Co se týče výdrže, tak stále mě to ukazuje zelený indikátor nabití toho akumulátoru. Samozřejmě jsem zkoušel povolit těch šroubů a matic mnohem víc, než jste viděli na tom videu. Každopádně, myslím si, s tím s klidem můžu říct, že v podstatě kola na jednom autě s tím 5-amperhodinovým akumulátorem povolíte úplně bez problému. Co se týče nějakých dojmů, tak musím říct, že třeba v porovnání s tou zelenou řadou, kterou jsem recenzoval nedávno, tak je to opravdu znát, opravdu je to lehký, malý a velmi příjemně se s tím pracuje. Co se týče výkonu, tak ten je tam, řekl bych, více než dostačující na povolování těch šroubů a matic na kole. Teďka přemýšlím, do čeho bych šel radši. A vzhledem k ceně, která je někde v téhle sadě, někde kolem bez těch akumulátorů, teda a bez té nabíječky, je to v ceně někde kolem 1300 Kč, pokud se nemýlím, tak bych šel asi tady do tohohle z toho s tím brushless motorem z té řady Parkside Performance. Takže fakt jsem byl jako překvapený, říkal jsem si, že opravdu ten motor, včetně toho rázového mechanismu, je docela malinkatej, drobnej. Ale viděli jste, co to všechno zvládlo, povolilo to ty kola na té elektrocentrále. Ta centrála je mimochodem z roku 1962 a nebyla startovaná 22 let. Takže počítám, že ani 22 let minimálně nebyly ty
ty matice povolovaný a viděli jste, že těch ty 27 ty matice to povolilo. Jako samozřejmě ano, byl tam nějaký problém, to jak to bylo zarezlý, ze začátku to chviličku chtělo nechat jet, ale pak to povolilo bez problému. Co se týče toho výkonu, toho u těch udávaných parametrů, tak tam si myslím, že s přehledem můžu říct, že to odpovídá. Je tam výhoda oproti tomu kartáčovému motoru, nemusíte ho zabíhat, můžete ho v podstatě hnedka používat a jak jsem říkal, v tom malém těle, když si to srovnáte s tou zelenou řadou, tak je opravdu velmi výkonný. Já jsem z toho nadšený, jsem z toho překvapený, jak malinkatý rázový utahovák co zvládne. A pokud máte tady tyhle akumulátory z řady X12 V-Team, opravdu pro tady tuhle práci toho rázového utahováku doporučuju ty vyšší kapacity, ať už ty 4 Ah nebo těch 5 Ah, ale pokud tuhle řadu máte, tak fakt si myslím, že můžu bez problému doporučit tady tenhle rázový utahovák, ať už na ty kola, to znamená na nějaké ty šrouby matice u kola u osobního auta, tak i na nějaké práce, pokud děláte nějaké menší dřevostavby, tak si myslím, že se vám to určitě, ale určitě bude hodit. Pokud by vás ještě zajímaly rozměry, tak vlastně i s tím čtyřhranem to má nějakých zhruba 13 cm, tato vzdálenost. Co se týče výšky i s tím akumulátorem, tady když to vezmu v té nejvyšší, v tom nejvyšším místě, tak je to nějakých 23 cm a takhle na šířku by vás ještě mohlo zajímat, tam jsme necelých 7 cm. Takže opravdu fakt je to drobeček, takovej malej ďábel, prostě, který zvládne vám pomoct vlastně tu práci při výměně těch kol a nejen to. No a teď k té soutěži, s Lidlem jsme si pro vás připravili soutěž o jeden tady tenhle ten rázový utahovák v té sadě, který jste viděli teďka v tom testu a jak bude probíhat. Je nutno říct, že se týká teda jenom diváků z České a Slovenské republiky, je to samozřejmě z důvodu posílání. Já jsem se rozhodl, že vlastně výherci k tomu razovému utahováku ještě přihodím jednu tady tuhle svou šiltovku, kterou mám teďka na sobě. A jak se do soutěže zapojit, stačí mít na tomto kanále odběr, dáte like na tohle video, samozřejmě pokud to video pošlete i svým známým, tak za to budu jenom rád. A je nutné napsat po toto video komentář, kde napíšete větu český, velkými písmeny, soutěžím s Parkside a Bradman Tomem. Vidíte ho teďka tady přede mnou, samozřejmě veškeré podmínky máte napsané i v popisku, takže si to zkontrolujte. Musí to obsahovat háčky, čárky, jak jsem říkal, velká písmena, protože podle toho já budu v závěru losovat. A za to, za tenhle ten text soutěžím s Parkside a Bradman Tomem, napište, na co byste vy ten rázový utahovák použili. Je to samozřejmě i z toho důvodu, aby se ty komentáře neopakovaly, protože YouTube by to jinak vyhodnotil jako spam. No a losovat budeme na tomhle tom YouTube kanále živě 15. listopadu 2023 od 8 hodin a je potřeba, abyste na tom streamu byli. To znamená, že já když vylosuju toho výherce, tak já ještě v době toho streamu vám řeknu, kam mě máte napsat na sebe adresu, já si to zkontroluju s tím výhercem, aby jsme zamezili nějakým problémům a je potřeba teda tam být, jak jsem říkal, a napsat ten soutěžní komentář. Takže ještě jednou zopakuju, je potřeba mít odběr na tomhle tom kanále, like a sdílení je dobrovolné, samozřejmě budu za to jenom rád, napsat soutěžní komentář soutěžím s Parkside a Bradman Tomem, za to napište, na co byste ten rázový utahovák použili, no a samozřejmě být na tom živém losování, na tom živém streamu tady na tomhle tom kanále 15. listopadu 2023 od 8 hodin, od 20.00, a já tam potom někoho z vás z těch komentářů vylosuju, komu vlastně pošlu tady tenhle ten rázový utahovák, včetně tady tenhle z té mé šiltovky. Jinak teda ještě jednou zhodnotím ten rázový utahovák. Mně se na tom líbí to, jeho největší předností je samozřejmě ten brushless motor, je tam 5letá záruka
a samozřejmě jeho kompaktní rozměry. Jeho výkon je dostatečný na to, na co je vlastně určený, to znamená na povolování a případně dotahování kol na osobním automobilu. No a já si myslím, že to je k tomuhle tomu videu všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo, tato recenze nebo první seznámení s tímto rázovým utahovákem, a rád se s váma uvidím u dalšího videa nebo případně se soutěžícími i na tom streamu, který teda proběhne 15. listopadu 2023 ve 20:00 na mém kanále, kde bude to živé losování. No a já už vám jenom poděkuju za sledování, mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.